Strana 55, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k obrázku vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, o co půjde? To bude něco čtenářského. Vypočítejte, za jak dlouho děti přečetly knihy. Jak se stát pirátem, tam má 84 stran, loupežník frňok, 95 stran o princi Hezounovi, 91 stran a tahle, jak správně lenošit, no 96 stran, dobře. Samá lepší literatura, tak jdeme na to. Tak, linky a jdeme na úlohu A. Jarek četl knihu, jak se stát pirátem a každý den přečetl sedm stran. Tak si uděláme krátký zápis. Takže kniha. A musíme zjistit, kolik měla strán. Jak se stát pirátem? Tady to zjistím. 84 strán a on za každý den, čili za den, za den, přečetl 7 strán. Tak, kratoučký zápisy si potrhneme a vypočítáme, kolik dní mu to, bude, mu to trvalo. Takže, kolik těch Sedmi stránek za den se vejde do těch 84 celkových stránek té knihy. Takže 84 děleno 7. Tak, desetinásobek to je 70 děleno 7. A teďka to rozložím. 84 rozložím na 70 plus uu, 14, jo. Děleno 7. Vypočítáme 70 děleno 7. Ano, je to dělení. Musíme dřív než násobení a tady, e, sčítání, a tady je další dělení. To je 10 plus 14 děleno 7 rovná se 2. Takže 10 plus 2 je 12. Pokud četl opravdu každý den, tak mu to trvalo 12 dní. Ano, a ten, tu odpověď tam doplňte potom sami do sešitu. Takže B, jak četl? Tentokrát četl Martin, loupežník fanf, Frňoch. Takže kniha, jeho kniha, zase takový krátký zápis, Frňoch tady. Tak, Frňoch, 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 95 stran, 95, a on četl každý den za den pět stránek. Za den pět stránek. Tak, potrhneme si to. A jak to vypočítáme? Vypočítáme to. 95 děleno 5 a tohle vypadá lehce dělení. To si rozložíme na ten desetinásobek 50 plus 45. 50 děleno 5 rovná se 10, 45 děleno 5 rovná se 9, 10 plus 9 rovná se 19. Můžu to vypočítat i takhle v hlavě. Takže komu? Martinovi četba téhleté knihy trvala 19 dní, je to tak? Výborně, je to tak, tak. A já si myslím, když čtu C, jiná kniha, jiné stránky, Libor-Lucku, že to zvládnete už sami. Záleží jenom na vás, jestli budete počítat tímto dlouhým způsobem nebo v hlavě, tak to krátce, ale v každém případě, až to vypočítáte, nezapomeňte napsat odpověď, pokud to budete počítat do sešitu. Tak, hodně štěstí a dejte se do práce.